Rozložení našeho dvousekundového stanu je hračka. Občas může být trošku komplikace ho složit. Proto vám dneska ukážeme, jak na to. Je to jednoduché. Jenom ve stanu, když se podíváte, jsou tam dvě oranžové přesky. Prostě si jenom pro ně vlezete do stanu a vyjdete s nimi ven. Stan se vám hezky složí do takovéhoto kola. Zapnete dvě oranžové přesky. Na druhé straně zapnete dvě žluté přesky. A teď jsou celkem dvě cesty, jak stan dostat do požadovaného tvaru. Jedna z nich je toto poutko. Dotáhnete a stan se vám hezky složí do takovéto osmičky. Možnost číslo dvě. Stan si zašlápnete, ze široka ho chytnete a jednou rukou k sobě, druhou rukou od sebe zatlačíte dolů. Protože náš stan je takový nadšenec, kdyby vám nejradši vyskočil do obličeje hned, jak ho vyndáte z futrálu, máme tady takovéhle žluté poutko, které mu v tom jednoduše zabrání. No a teď už ho jenom dostat do futrálu. A protože tuhle chvilku je v tom stanu ještě spousta vzduchu, tak ho z něj prostě vymáčkneme. No a stan je připraven na další použití.